Takže zdarec lidi, já vás vítám u dalšího videa z Dobyvatele a dneska tady je se mnou Dominik. A hrajeme Dobyvatele, no. Takže jakým... dáme pětku. Zkusíme štěstí. Oh, 35. Dominiku. Ach jo. Čekejte. Tak. Dominik nám to tady hezky obsazuje. Tak si tady dáme takhle. Devatenáct... No, já nevím. Popelka. Ajajaj. Oh yeah! Konečně! Ach jo. Jsme se docela rozjeli. Tak. Já mám rád takový ty větší. Oh yeah, zase konečně. Ty jo, 10, 8 oba dali. Já mám hodně zemí, no. Já vím. A můžu jít i na tebe? OK. Zničíme tu popelku první. Tyjo, to nevím. Jo. Tak pojď! Teďka uvidíš, kde je tady pánem. Jaké jméno... Cože? Já nevím. Jo! Dobře já. Dáme 10 a uvidíme. Tak co? Oh yeah. Už jenom dvě věže. Ve které... Počkej! Já nevím, tak dáme Maďarsko. Jo! Typování pomáhá! Oho, dobře já. Jak se nazývá... Ty vole, já nevím. Tak zkusíme tipnout. Ajajaj. Ale má jednu věž. Jestli to dáš, tak jsi dobrý. A já jsem dal dvě, ty jo. To bych nevěděl. Tak pojď. Jak se má Rusku? Já jsem chtěl dát republiku a říkal jsem si, že to bude blbost, já nevím.
Asi. Ty jo. Tak. Já jsem si říkal, že to bude ono, ale ty jsi mě zradil. Ne. Proč jsem to nedal? To vlevo nahoře, si myslím. Vlevo nahoře zkus. Já jsem to věděl, že to je ono. Kdybys to dal, tak ho, tak víš co. To Michal. Plavec. A teďka už se to povede, říkám. Co je uvedeno na druhém nápoje Coca-Cola? Ty já nevím! Coca-Cola super? Cože? A co neexistuje, jo? Tak já jsem taky kokoska. Co je, znamená výraz se. Parace. Oh yeah! Dobře. A je to tam! Je to tam, je to tam. Tohle říkám, že to vyhraju, kámo. Co děláš? Co děláš? Já jsem to věděl. Vyhrál jsem. Tak dáme ještě jednu. No, já už natáčím 8 minut. OK, tak doufám, že se vám tady ta internetová hra líbila. Jinak ještě taková menší informačka jako pro vás diváky, že tady Dominik taky začíná natáčet, takže dám jeho kanál do popisku videa, ještě tam nemá žádný video, ale tak buď to zítra nebo dneska už tam bude jedno, že jo? No, takže to je taková jenom menší informačka, takže mu můžete dát odběr. No a já se s váma loučím a možná natočíme ještě s Dominikem druhý díl, možná i třetí, klidně i 20. já nevím, to se ještě dohodnem. Takže doufám, že se vám tady to líbilo a u dalšího videa čau.